Ahoj, děti, podíváme se na stranu 50, na úvodní žlutý rámeček. Co zde vidíme? Násobení dělení, a tady vidím násobení čísla, které je zakončeno dvěma nulami, a něco se tady s nimi děje. A tady je dělení čísla, které je také zakončeno dvěma nulami. Jsou zde zjednodušené pomůcky. Pojďme se podívat na video, jak to funguje. Tak, násobení. Zjednodušená pomůcka. Je-li jeden z činitelů zakončen dvěma nulami, vynásobíme činitele bez nul a nuly k výsledku připíšeme. To vypadá podobně jako s tou jednou nulou, kdy jsme to dělali. 2x4 rovná se 8, 200x4 bez nul, 2x4 8 a protože tady jsou dvě nuly, 800 dvakrát 4, dvakrát 400 v nuly, Jo, tak tomu rozumím. Dělení. Zjednodušená pomůcka. Je-li dělenec zakončen dvěma nulami. Příklad vyřešíme, jako kdyby tam nebyly, nuly nebyly a nuly připíšeme k výsledku. To se také podobá, jako když jsme na, dělili s jednou nulou. 6 děleno dvěma rovná se 3, 6 děleno dvěma, 6 děleno dvěma, 3 a dvě nuly k tomu, 300. 6 děleno třemi, 6 děleno třemi, 2 a dvě nuly k tomu, 200. Jo, tak tomu bych taky rozuměl, takže se podíváme na první cvičení. Tak, 200 krát 4, takže jak to bylo? Jako kdyby tam ty nuly nebyly, 2x4, 8 a přidáme, připíšeme 2 nuly. Jo, 200x4 rovná se 800 a tady je 2x400, no tak to je 2x4, 8 a 2 nuly připíšeme, 400 400 rovná se 800, to je jasné. 500x2, 5x2, 10, připíšeme 2 nuly, takže tady to je 500 krát 2 rovná se 1000. 2 krát 500, no tak to je jasný, 2 krát 5 10, připíšeme dvě nuly. Tak tomuhle rozumím. 8 se děleno 4, čili jako ono to tam bylo. Že to mám vydělit, jako kdyby tam ty nuly nebyly. 8 děleno 4 je rovná se 2, a teďka ty nuly zase tam vrátit. 800 děleno 4, jo, rovná se 200. Mhm. 800 děleno 2, takže na polovinu, 8 děleno 2 rovná se 4, 2 nuly připíšeme zpátky. 800 děleno 2 rovná se 400, 600 děleno 3, to tam bylo v té ukázce, 6 děleno 3 rovná se 2, dvě... A je připíšeme dvě nuly. Rovná se 200, šestce děleno dvěma, rovná se, a to už víte vy, no tak, 300. Tak tohle si myslím, že nebylo těžké, pro jistotu zkontrolujeme. Tak vždycky zapomeneme, že tam jsou ty dvě nuly, a potom je k tomu připíšeme. Docela jednoduché.